Kdo pak to je? Neopatrný jezdec, který pospíchá a stále troubí? Nebo se porouchal klaxon? Ostravští příslušníci veřejné bezpečnosti už dobře vědí, co takové houkání znamená. Hlídka na okraji města je včas upozorněna a vzpůrný klaxon daleko neujede. Ano, uhodli jste. Auto bylo ukradeno. Ještě štěstí, že houkal klaxon. Nebyla to však náhoda, ale samozřejmost. Někdy se stane, že je toho i na příslušníka bezpečnosti najednou moc. Řidič staršího vozu tu projel bez ohledu na přednost skutristy. Mohly tu být další ranění. Řidiči, který se hrubě provinil proti zákazu požívání alkoholických nápojů, bude zadržen řidičský průkaz a po projednání celého případu zřejmě odebrán. Dobrý den, silniční kontrola, předložte mě doklady. Dneska řidiči, co? Stání poznávací značky OB1625. Směr jízdy neznám. Ve voze 4 muži a chlapec. Pozor! Je pravděpodobné, že posádka vozidla je ozbrojena. Opakuju, zadržte černou limuzínu.
Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, tady tohle, kde tady bydlí šofér o tyhle dodávky. Co je? Rád bych viděl váš řidičský průkaz. To by mohl říkat, kde máte nějaký, no tak pardon. Jenže já mám maso na plotně. No tak pojďte dále, se mi to nespálí. Děkuju. Jsem postavil. Jezdíte jak blázni. Hrdo, čí to je? To je vaše. Vy ty víš, že jo, Karlíku. Potřebuješ něco? Ne, teď už ne. Ale řekněte tady pane Mára. No. A nemusíte ani být celé vyhlášky, kde se všude u nás nesmí parkovat. No u nás se všude nesmí parkovat, tam, kde se to všude nehodí. No, pane Mára, že máte nečitelnou státní poznavací značku. Co? Podívej se na to. Podívej se na to. No tohle si bereš. Jinej snoubenec vidí v tuhle slavnostní chvíli dál prstem s diadémem a on mě ještě napadí pokutu. No tohle to... Karle, no? Já jsem ještě v životě neudělal dneska poprvé. Já půjdu a tvýmu veliteli tě prásknu. Ano. Že místo služby tady randíš s mou dcerou. To klidně udělejte, mám 2 hodiny po službě, pane Mára. Ahoj. Čest. Přes 2 miliony kilometrů jsem najezdil. A bez nehody. Počkaj! Hledám to na Haranta, poznáš ho? Je na družstve. Tam mi povedali, že tu trénuje. Neviem, spýtajte sa. Dobrý deň, pán Harant. Dobrý deň. Vaše doklady, prosím. Prišlo na vás udanie. Prosím. Udanie? Vraj dlávite husy, prekračujete rýchlosť, okrádate IRD a ohrozujete životy. Nesmiete ho zavrieť, je najlepší traktorista v okrese a ide na preteky. Váš? Ukradnutý. A vopred hlásim, že ukradne mojeho mater. Pozrite sa, pán Harant. Nemám čas na takéto reči. Vyzerá to, že sťažnosti sú oprávnené. A pokiaľ ide o preteky, IRD Brehy vašu prihlášku nedoporučilo. Výfuk nezodpovedá predpisom
A kto ví, ako je to s brzdami? Skúste. Skúsime to ináč. Zadržím vám vodický preukaz a môžete si pripraviť 500 korun. Cítite? Hm? No smrdím grošom. Prinesiem! Prinesiem! Nie som tu! Počkajte ma! Peniaze? Neviem. Počujte, za čo vám dali ten titul? Že som sa vykašľal na predpisy. Prosím? 3 dni a 3 noci som oral v jednom kuse. Môžete si ho vyzdvihnúť na dopravnom inšpektoráte. A že ju zatiaľ nesmiete používať. Je vám, dúfam, jasné.